není nemocný, platí za včas a platí hodně. A vy sami spokojení, jste spokojení s ním. Pan Petr Voříšek rád přijímá dary. Děkuji vám za vaše dary, za vaše krásné přání a tak dále. Ale co Petr Voříšek dělá raději, je to, že dary dává. Ano. Petr Voříšek dostal jeho 50letým narozeninám od naší pojišťovny, zdravotní pojišťovny VZP, dostal dárek v podobě vyšetření zdarma prostaty, rektálního vyšetření tlustého střeva a tak dále. To od nás dostal zdarma. A Petr Voříšek byl tímto vyšetřením tak nadšen, pak jsem to vypovídal, že opravdu to pro něho bylo velkým zážitkem, vlastně tím nejniternějším, co kdy zažil. A rozhodl se, že se o tento krásný zážitek podělí s jeho nejbližšími, s jeho opravdu přáteli, rodinnými příslušníky a tak dále. A tak opravdu ze svých skromných finančních možností zaplatil dvouhodinovou přesně tak, jak pán všem zde přítomným rektální prohlídku, kterou provede doktor Černý a doktorka Štrosová, kteří jsou připraveni zde za plentou. Nemusíte se bát samozřejmě žádného rozpuzení nebo nějakých, jsou to profesionálové. Všechno bude intimní. A samozřejmě, protože se jedná o určitý druh zábavného večírku zde, tak to bude takhle vyrazněno, abyste opravdu věděli, že se o nic špatného, nekalého nejedná a budete to moct kontrolovat takhle na plátně. Takže prosím, abychom dlouho nezdržovali, opravdu doktoři jsou vytížení v dnešní době, mají čas opravdu jenom 2 hodiny, na každého mají tak v tom případě 5 až 6 minut, což je opravdu základní vyšetření. Takže prosím, můžete, i slečny můžou samozřejmě jít. Pojďte slečno třeba, pojďte se vystoupit. U jaké jste pojišťovny, prosím vás? VZP, takže samozřejmě, kdybyste to 50 nám měla také zdarma, ale jste jistě vaši, aspoň problém o 3 roky, že jo? Takže na vás bude čekovat, že ty 3 roky můžete jít dneska, prosím. Takže běžte, prosím, si vyšetřit. Je to opravdu zdarma, jinak to stojí 5 až 6 tisíc korun ta kompletní vyšetření. Takže opravdu, prosím, běžte. Rakovina tlustého střeva v České republice je velice rozšířená, je to vlastně naše nejhorší rakovina v České republice. Tím, co tady jíme, i na tomhle večírku, všiml jsem si, že opravdu se tady stravujete trošku nebezpečně, ale to už je na pana Petra Voříška. Takže prosím, tady můžete samozřejmě sledovat vyšetření, nebo nemusíte samozřejmě, můžete se bavit dál, ale nic těžkého se nejedná. Pan doktor Černý popíjí, teda drží v ruce emulzi speciální, kterou za chvíli potře vyšetřovat. A tak to nějak neproběhlo, nevím, co z toho bude, uvidíme. Já už to tady nebudu moc... Dobrý den. Já mám ukázku na prohlídku. Ty vole. Pane Voříšku, jste Lačno? Lačno. Stolice poslední byla kdy? Asi, prosím vás, pěkně, to je důležité. Dneska 3krát. Krásně. Jestli budete tak odložíte si. To jsou základní otázky, které samozřejmě vám budou muset být položeny, ano, ale jsou to naprosto profesionálové, nebudou si to pamatovat. Pan Voříšek si odkládá šaty. Je to samozřejmě retrospektivní, retroskopická, vyšetřovací otázka, tak to probíhalo před špatně. Takže právě vidíte tady z pana Voříška. Já bych měl teďka na vás takovou drobnou technickou prosbu. Pozor, tady na té straně nemáme schody, přejděte si na druhou stranu. Tak, můžeme za asistujeme, vůbec se nemusíte ničeho obávat. Tak. Teď bych vás požádal, kdybyste se otočil tak krásně.
Ano, prdělkou ke stolečku. Tak, vyskočte si a hop. Maria. Tak, a to přes na osobní přístup i každému pacientovi. Tak. Milá kolegyně, že bude potřeba zlehka depilovat. Připravte si prosím depilační pásky. Já si to nalepíme, tak pomalu. Moment, to citlivější více, ale hygiena především, kolegyně, no dobrá. To nebolelo. Ano, nebolelo. Nadechněte se a vydechněte. Paša! Nadechněte a vydechněte. Tak ještě konečníček, takže otočíme se na bříško, Ne, pardon, něco jsem přeskočil. Já se omlouvám. Víte, my to potřebujeme vyšetřit jakoby ne takhle v klidovém stavu, ale i v jiném stavu. Víte, co to znamená? Můžete si pomoct trošku? Pane Božíšku, můžete si nějak pomoct, nebo vám pomoct? Když se držím toho stolu. A můžu vám pomoct? To jsme tady ještě neměli. Já to vyzkouším, no? Tak prosím, jděte dolů ze stola. Tak. Já vám pomůžu. Ne, všichni je 51. Nepotřebuji. Kalhotky si nechte ještě dole. Nechte si kalhotky dole ještě, to ještě není hotovo. Můžeme se příčkou ke stolu. Ne, sestřička vám nepomůže. Pan doktor nám pomůže. Mě se přijepají ty plagáty, ale. Plagáty BZP. Přilepené. Tak a pane Božíšku, pamatujete si jistě na školce poloha kočička. Takže vás poprosím, vyskočíme na stolečku. Ne, to je poloha. Až počkejte, on je už starší pán. Promiňte. Já to takhle ne. Myslím... To tam říkám, to se proboha. Dobře se postavte. Já jsem takhle speciálně připravila štafličky. Pro vás jenom. Vzpomněte si. Takhle štafličky můžete nahoru, až nahoru na stoleček, jo? Tam já si můžu. Já vám dám ručičku. No já nevím. Chyba byla, že jste si možná nechal ty kalhoty tak na půl žerdi. Ale nevadí, my to zvládneme. Ještě zkusíme krůček dopředu. A druhý. Krásno, tak. Jenom pane Božíšku, pozor, dávám ty schody pryč, abyste neudělali nějaký nečekaný pohyb směrem vzad. Tak, kolegyně, je to vaše. Tak víte, jak já mám trošku problém s tím, že jak abych se tam dostala, jo? Já potřebuji to strašně... Tyhle gelety jsou perfektní. Ty jsou perfektní. Povolte se, prosím, povolte se, jo? To se úplně kumuluje. Není vám zima? Momentíček. Já se tam podívám, jo? Jenom tak jako nahlédnu tam dovnitř. Vy si to nikdy nenecháte, paní kolegyně. Pozor, co jste to dělal celý život, prosím vás? Já žiju v divadle. No, právě, počkejte, moment. Doktorka Černá vyšetřuje právě i kolena. Pane Božíšku! Jo! Jak tady to můžete mít bez středy? Ježiši Kriste, co jste budeme dělat? No já nevím, tak já zkusím zavolat na novou scénu, jestli mi to nekoupili do poje. Tolik železa, to snad není možné. No pane Božíšku, ještě nám řekněte, máte nějaké potíže, trápí vás něco? Potíže, ne. Zkušená erekce, ale nic víc. Snížená erekce, ale víc.
A? Volám mi. Tak jo, tak já myslím, Že už toho máme nechat? Haló? Bránil jsme policie. To zavřete. Pane Boříšku, já myslím, Když že... to vydalej, tak už tam zase přiložte. No tak asi se zeptáme pane Boříška, chcete to tam zpátky? Všechno vrátí na zpátek. Já nevím, já si nejsem jistý. Co to bylo? Díky. to bylo, já vám to ukážu. No. Ne, nechci, děkuju. Jo. Pan Boříšek zahledal na chvilku, že je překvapen. Tak pane Boříšku, můžete opatrně se skočit, pozor. Já skáču. Pozor, držte mě. Tak my vám děkujeme, my vám Prosím, blahopřejeme. oblídněte se. Vítám se, děkuju. Tak ve svých 50 letech to vypadá, že jste docela zdrav. Já se chci, mohla jsem mi říkali na vidu, já už se nemůžu pohnout. Kdybych to byla hodná, já tady upadnu. Děkuju na pomoc, tady do prdele. Teda, prosím vás. Pane Boříšku, tak pojďte, ještě jednou uděláme. Hačí, tak. Je to pivo. Tak, prosím, říkal hoty. Děkuji. Snad nás nevypadne další hasiča. Moc to nejde. Já to viděl. Já bych poděkoval doktoru Černému a doktorce Štrosové a panu Boříškovi za ukázku, prosím potlesk. A poprosil bych, aby pan Boříšek nezdržoval, protože opravdu máme tady spoustu dalších potenciálních lidí. Prosím, pojďte, mezi tím poprosil nějakou muziku a v klidu můžete jít. Třeba odtud to vezmeme slečno. Pojďte prosím, nebojte se opravdu ničeho.